tiché dopoledne. Já bych vás zde také chtěla přivítat. V podstatě tento jarmark se zde koná poprvé a jenom to, co vidím a vás, počet vás, který jste se sem přišel podívat, tak mě velmi těší. Ta myšlenka vznikla na Ministerstvu pro místní rozvoj a tady s kolegou, tady je autorka také myšlenky. A já jsem velmi ráda, že jsme k tomu mohli přispět i finanční dotací asi 370 tisíc korun, aby se to vůbec mohlo konat. Ale proč? Tady vidíte celou Českou republiku na jednom místě. Celá Česká republika na jednom místě, každý si tady prezentuje to své a hlavně venkov už dávno neznamená jenom zemědělství. Venkov jste vy, jsme my, já mimochodem bydlím na vesnici, která měla 300 obyvatel, teď má 800, takže já jsem z venkova, já patřím k vám. A tady můžeme vidět přesně, co ty jednotlivé kraje a samozřejmě ty obce nabízí. Jednak se přihlásí více obcí, protože já nejsem spokojená s 250.